čem já bych chtěl krátce promluvit, je vlastně, myslím si, že ta iniciativa Svoboda místo strachu, kterou já tady zastupuju, tak vám asi nemusí být úplně známá. Takže k tomu bych něco řekl. A my jsme dělali něco, co se jmenuje Týden nepřizpůsobivosti, a ten bych vlastně chtěl nadhodit do diskuze, ani ne tolik z obsahového hlediska, protože to, ten obsah je nějaký jako v zásadě jasný a idea je jednoduchá, ale spíš z hlediska formy, protože zatím víceméně jsme tady měli nějakým způsobem nadhození obsahové záležitosti, obsahové problémy, ale samozřejmě jde i o ty záležitosti jako formální. My jsme při tom pořádání týdnu nepřizpůsobivosti, který se odehrál v září, loni v září v Praze, vlastně vycházeli, to je ta obsahová část, řekl bych, slučitý diagnózy, ta teda byla spíš intuitivní, ale pokud bych to chtěl nějakým způsobem shrnout, tak například se tady už padla řeč o tržním fundamentalismu. Vlastně vycházeli jsme asi z určitého pocitu tlaku jakoby na flexibilitu a na vlastně jakoby funkční fungování společnosti, který ale současně doprovázený určitým objevováním se jistého nového archaismu, by se dalo říct, nebo určitých archaických prvků společnosti. A to jsou momenty, kdy se ta, řekněme, demokratická flexibilní společnost začíná vůči částem společnosti, který jaksi nekonvenujou nebo z různých důvodů nejsou ochotny nebo schopny se s tím daným režimem vyrovnat, tak se vůči ním začne chovat nějakým způsobem xenofobně. Vlastně na úrovni mediální roviny jsme si tenhle problém identifikovali s kategorií nepřizpůsobivosti, který se používá jako v zásadě neutrální pojem ke stigmatizaci různých skupin obyvatel. A potom jsme si v rámci toho týdne nepřizpůsobivosti v zásadě vytkli za cíl ten pojem nepřizpůsobivosti jakoby reinscenovat. Za prvý ho odhalit jako politický pojem, ne jako pojem neutrální, a za druhý mu dát nějakou pozitivní konotaci. V návaznosti na to potom probíhal celý ten týden, nevím, jestli si na to vzpomenete, ale začínalo se 12. září obsazením skvotu, nebo pokusem o obsazení nového skvotu na Albertově, a končilo se 19. září velkým do-it-yourself karnevalem na Těšnově, a potom se procházelo, pak se procházelo Prahou. Já bych vlastně pro nás jako teď pro tu iniciativu Svoboda místo strachu je jako na místě položit některé otázky a vyskytly se určitý problémy, který bych řekl, že vyvstávají hodně i ze zaměření té akce jako takový. Dá se vlastně vnímat jako, dalo by se říct, jako výhoda, že ten týden nepřizpůsobivosti byl od začátku velmi široce zaměřený, velmi jako široce koncipovaný. Tam neměl dveře uzavřený vůbec nikdo, a vlastně ta skupina nebo ta akce jako taková se opírala nebo snažila se propojovat různé subkultury. Tomhle to je důležitý, protože tam to je typ akcí, na kterých se potkali lidi, kteří by jindy zůstali v zásadě v nějakých izolacích. Současně se podařilo nějakým způsobem medializovat to téma nepřizpůsobivosti. Podařilo se získat několik nových lidí. Současně ale ta věc jako taková měla i určitý nevýhody. To je především absence nějakého jednoho silného tématu, anebo by se dalo říct o nějakých požadavcích, který nelibože třeba mají nějakého adresáta. Tak toto jsme od počátku neměli, neexistovalo to. Svým způsobem to byla jedině za to, že jsme se nějakým způsobem vyhýbali jakési jakoby i názorové ortodoxii, dalo by se říct.
Za druhé bych tam možná ještě zmínil určitou jakoby subkulturní svázanost, jako přestože my jsme se tu akci snažili koncipovat co nejotevřeněji, tak vlastně především ten Do It Yourself karneval je spojený s technokulturou a ta určila ten ráz celý té věci. Například romskou část populace, vlastně, který je ta nálepka nepřizpůsobivosti dominantně přisuzována, tak tu se nám příliš oslovit nepodařilo. Ono je to relativně složitý přes otázka, jestli přes reprezentaci nebo ne. To jsou věci, které jsme hodně řešili, to znamená přes ty oficiální reprezentanty, nebo ne. Vlastně v tuhle chvíli my řešíme tu věc, jestli se má jednat o nějakou iniciativu trvalou, anebo jestli vlastně stačí a jestli je dostatečný opakovat vlastně podobný scénář, to znamená jakéhosi kulturně politického festivalu rok co rok. Samozřejmě v tuhle chvíli nemá pravděpodobně nemá cenu klást si ambici tvořit sociální hnutí, nebo tady nejde ani tak, asi to není otázka, jako není to otázka permanentního sociálního hnutí, ale je to otázka prostě události, která se odehrává v nějakým časovým intervalu. Osobně jsem přesvědčený, že vlastně tenhle formát má nějakou cenu, zejména letos to bylo vidět na tom karnevalu. Tam bylo pro mě podstatný, že tam nechodí jenom starý lidi, ale i spousta, řekněme, 14-letých lidí, pro který to může být svým způsobem iniciační zážitek, tak jako pro některý z nás byly street party. A některý z nich je potom možný jakoby zapojit do třeba do dalších věcí, pokud projeví zájem. Takhle vlastně jsem se snažil jakoby nastínit to téma je v zásadě jednoduchý a ty problémy a to zaměření, se kterými se momentálně potýkáme. To je všechno, děkuji. Díky.